Čau lidi, zdraví vás Dandy a já vás vítám u dalšího let's playe a tedy tentokrát si můžete všimnout, že hraju hru The Stanley Parable nebo Parable nebo Parable, jestli nemluvíte anglicky, nebo já taky nemluvím anglicky, takže si tomu říkejte jak chcete. Tuto hru jsem dostal od Citrona k narozeninám, takže já tedy Citronovi moc krát děkuju, protože tato hra je, jo mám zapnut mikrofon, dobrý, tato hra je podle traileru fakt super, je to něco ve stylu anti-chamber, také si musíte dostat ven z místnosti. Hned jsem tady na úrovni obrazovce a vidím, že tady mi běží FRAPS jednou, dvakrát, třikrát, tak tedy doufám, že to bude nějaký strojený video. Ne, to doufám ne. Takže teda jdeme na to, begin the game. Loading. Jinak snad mi to teda nebude lagovat, já jsem to teda fakt ještě neskoušel, já ani moc jako tak nějak jako nevím, jak by se to mělo pořádně hrát. Takže o to víc to teda nebude překvapení, já jsem se na to už nehrázně těšil, ale netěšil jsem se na to, že mi tady bude běhat loading, to jsme si tak trošku nedomluvili, ale dobře, tak tedy počkáme. Jo, konečně. This is the story of a man přišla mi SMS-ka, to vás to zajímá. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. This is what employee 427 did every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-ripping, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. No jo, tak teď jste si mohli podívat na trailer, and tak then one doufám, day something very peculiar happened. Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened, this complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. Tak jestli jsem to dobře pochopil, tak teď už jsme začali. Tak jestli jsem dobře pochopil ten trailer, tak ten chlápek tady vlastně furt jenom pracoval na tom počítači a tady... Pak už jsem tomu moc nerozuměl, abych se přiznal, přece jenom taky nejsem zas tak dokonalý, takže teda nevím ani co se má dělat, ale dobře, dejme tomu. Takhle se zavírají dveře, jo? To je jako takhle realistický, ale počkej, to už jde otevřít. Aha, tak bezva, no. Tak do tady otevřít nějaký šuplíky? Ne, nejdu. Ne, no tak dobře. Co tady to? Počkej, to fakt jako nemůžu otevírat dveře, jo? To je docela blbý, co koukám. No. Nebo počkej, jak se otevírají dveře? To fakt jako nejde? All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Rozhodl se, že půjdou do nějaký meeting room, takže musíme najít meeting room, ale kde je meeting room? Je to třeba, ne tady? Ne, takže tady to určitě není, takže tady hledáme meeting room, hele, kafe, co je tady napsáno? I hate Monday, no to já taky samozřejmě, i když to samozřejmě natáčím v pondělí, taky zajímavý. Jo, tak jo, teď to... What? Ty dveře se zavřely, když to kafe spadlo? No tak to nechápu, to zase nechápu, ta hra je zase na mě až moc logická, mi přijde. Ale tady jsou nějaký věci, hele to je jo to je telefon, to je pevná linka, já mám doma pevnou linku, ale to vy nevíte. Takže musíme najít meeting room, ale to nevíme kde je. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. Říkal, že Stanley vstoupil do dveří nalevo. A co se stane, když půjdu doprava? To se neřeklo. Počkej, to zkusíme, tak půjdeme doprava. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it.
Jo, takže tady to je ta správná cesta, takže ta nalevo nebyla správná, nebo jo? Tak, what? Tak to nechápu. Takže jako byla správná, i když... Ne, nebyla. Nebo byla? Takže to je zase nějaká antilogika jako v Antichamber. No jasně, tady je meeting room. Takže to je zase stejná logika jako v Antichamber. Yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room. Stanley simply stood here, drinking it all in. Že co? Že si... Teď jsem přesně nepochopil, co chce, ale... Yes, really worth it being here in the room. A room so utterly captivating that even though all your co-workers have mysteriously vanished, here you sit looking at these chairs and some paintings. Really worth it. Že se podíval na paintings, což jsou obrazy, nebo... Tak počkej, tak to nechápu. Tak teď... At this point, Stanley's obsession with this room bordered on creepy and reflected poorly on his overall personality. It's possible that this is why everyone left. What? Počkej, zkusíme jít dál. But at last, he'd had enough of the amazing room and took the first open door on his left to get back to business. Že rychle otevřel dveře po své levici, aby se mohl vrátit jako do nějaký svých business nebo co. Jo, počkej, tam se mi to nelíbí, tam se mi, ne, tam nepůjdu, tam se mi to nelíbí. Ale co je tady? Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Do not lie if you are lying right now, stop, ten step. Co to je? What? Tak to nechápu, tak to jsem... What? A to se mi to jako fakt nelíbilo, jako, takže jo, to jsem tady. Tady ty dveře zavřou, ne? Nezavřou se, ne? Jo, zavřou se, já to věděl, že se zavřou. Ale tady potřebujeme klíček, ne kartu potřebujeme, není tady někde nějaká karta, nebo tak něco, nebo... Warning, do not jump from the cargo lift while it's in motion, will cause of death. Tady píšou, že jakmile skočíme dolů, tak budeme muset zaplatit 5000. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. To jsem asi... I'm not your enemy, really, I'm not. Oh, no dobře, tak... I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about tak to vypadá na Český poště, vidíte to, vlastně všude samý balíky, všude samý bordel, takže tak, a já se vydám... Ne, nevydám se. My vlastně musíme upít, že jo, to je snad jasný. A tady není nějaká karta? Ne, není. Dobře, no. Your chance to redeem yourself, to put your work aside, to let her back into your life. She's been waiting. A ty dveře se zavírají a otevírají, to je strašný, a tady to otevřít nejde. Počkej, tak co tady? Tady... Ale tady to vypadá jako kdyby tam, to radši, to tady nejradši říkat nebudu, ale to tma se mi nelíbí. What? Ježiši Kriste. That's her, Stanley. You need to be the one to do this, to reach out to her. If you can truly... Oh, no, you can't... Did you just unplug the phone? Yes, I unplugged the phone. That wasn't supposed to be a choice. How did you do that? You actually chose incorrectly? I didn't even know that was possible. Let me double check. Teď jsem si říkal, jestli jsem dělal správně. It's definitely here, clear as day. Stanley picks up the phone. He's taken to his apartment where he finds his wife, and the two pledge themselves to one another. Music comes in, fade to white, roll credits. Not picking up the phone is actually somehow an incorrect course of action. How is that even possible? None of these decisions were supposed to mean anything. I don't understand. How on earth are you making meaningful choices? Takže jsem udělal špatně. Wait a second. Did I just see... No, that's not possible. I can't believe it. How had I not noticed it sooner? You're not Stanley. Právě jsem udělal něco neuvěřitelného. I can't believe I was so mistaken. This is why you've been able to make correct and incorrect choices, and to think I've been letting you run around in this game for so long. If you'd made any more wrong choices, you might have negated it entirely. It's as though you completely ignored even the most basic safety protocol for real-world decision-making. Or did you not grasp the severity of the situation? Well, I won't have that kind of risk on my watch.
I'm going to stop the game for a moment so we can educate you properly on safe decision making in the real world. Please observe this helpful instructional video. Choice. It's the best part of being a real person, but if used incorrectly can also be the most dangerous. For example, in this scenario, a hypothetical real person named Stephen has a choice. He could spend years helping improve the quality of life for citizens of impoverished third world nations. Or he could systematically set fire to every orphan living in a 30-kilometer radius of his house. Takhle je to správně. Remember that unlike here, the real world makes sense, and at no time should you make a choice that does not conform to rational logic. If you find yourself speaking with a person who does not make sense, in all likelihood, that person is not real. Allow the person to finish their thought, then provide an excuse why you cannot continue talking. Turn to a partner and practice saying, "My goodness, is it 4:30? I'm supposed to be having a back, sack and crack." Co? Practice. To je bezva. Já se, ale jinak musím ale říct, že asi pochopíte, že když nemluvím, že máte poslouchat to video. A ne můj mobil, který zase... choices on a regular basis is the best part to a healthy decision-making process. To je tak Most medical professionals recommend making at least 8 choices per day. Do you make more than 8? Less? And finally, if you begin to wonder if your choices are actually meaningful and whether you'll ever make a significant contribution to the world, just remember that in the vast infiniteness of space, your thoughts and problems are materially insignificant, and the feeling should subside. At this time, your instructor will guide you in an exercise to test and reinforce the material covered in this video. Welcome back. You may have noticed that this room has begun to deteriorate as a result of narrative contradiction. But not to worry. Now that you're properly informed on good decision-making, we're going to revisit a choice you made just a few minutes ago and see what the correct thing to do would have been. This way, please. This way, please. No tak to je bezva. Takže se nám to tady takhle hezky změnilo a teď už se ten telefon... Škoda, teď už ho nevezmu, ale můžu zavřít dveře? Ne, nemůžu. Ale tady něco je, tady to vypadá jako... A tady se tady asi už nikam nedá jít, ale tady je napsáno exit, takže teoreticky... Je to tamhle nahoře ten exit, no jasně, ale... Jak se tam dostat? Tak počkej, to vypadá jako kdybych si stoupnul sem a šel takhle, jenomže tady nic není, takže na to kašlu. Tady to není žádná fantasmagorie, tady to je bohužel krutá realita. A proč se ty dveře zase zavřely? Já nechci, aby se ty dveře tady zavíraly, to je strašně iritující. A hlavně to dokáže trošičku kapánek vyděsit. No to je jedno, kam mám jít teď? Teď se to taky zavře, ne? To jsem zavřel já nebo ono? Jo, ono to zavřelo tak. Ale tady jsou nějaký dvířka. A nejdou otevřít, jak to? Tady nejde nic otevřít, jo. Tady normálně by mohli provázat zámky, nebo taky něco jinýho. No tak počkej. Hej, teď tady ta plot nebyl. Tak počkat. We just need to get you home as soon as possible before the narrative contradiction gets any worse. Unfortunately, it seems this place is not well equipped to deal with reality. Jo, že... tak to je pravda, no, že to místo prostě jak nehraje se, ale to tak nějak. Ale, no to je pravda. Tak počkej, tak už byste mi mohli dát nějakou tu kartu od těch dveří, nebo... nedali, jako jste tak na mě hnusný. No tak já taky budu hnusný, já prostě nebudu chodit tam, jak chce ten pitomej, to mluvící pitomý, co mi tady určuje. Hele, už jsem se že tam jde vyjít. No tak dobře, tak nejde, nic otevřít nejde. My jsme měli jít sem, pokud se nemýlím, že jo? Nebo jo? My jsme měli jít sem, nebo jo? Ano, tak jsme tam nikde měli, to je samozřejmě. Ale proč jdeme zpátky? To mi nějak nesedí, to je nějaké... You'll take the door on the left, back to the correct ending, the story will have resolution once again and you'll be home free in the real world. Říkal, že když půjdu do těch dveří doleva, tak zase budu nějak... To dveří doleva, jo. To znamená tady ty, ne? Ne. Počkej, tady ty.
Tak dveří doleva jsou tady to, tak nebo myslel tam ty dveře, ty co jsem předtím přešel, no to je taky možný, že jo. Třeba to tady to byla jenom zakázka, já nevím, vy už jste to možná tady tu hru dohráli, jenom já jsem ji dohrál. Tak počkej, tak bys... Remember, all you need to do is behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When You can Stanley jump, came no, to a tak set to je of two open doors, he entered the door on his left. Au, ty jsi praštil, děláš si srandu? Ale já nechci doleva, já se tam bojím. Budeme znova doprava nebo ne? No tak jo, tak toho nechám. zkusíme to, já nevím, třeba si někam dostaneme, ale nevíme kam. Ale tady ty dveře, hodiny, kolik je hodin? Vypadá to jako kdyby bylo 4:45 v půl to bouchne, ale to jak samozřejmě není, ale tady to je... Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. What? How to solve a dispute with a coworker? Tak to je zase nějaký povídání, jako třeba můžou dělat vaši pracující rodiče, co pracují třeba u naší nějaký telefonní společnosti, jako je O2, a nebo taky ne. Dobře, tak tady na to radši Ježiši. Everyone is unique, you must of all. Každý je unikátní, tak třeba tady ten kopíruje barvu téhletý kravaty, to jsou strašný kopíranti, pak že jsou unikátní, no jasně, kopíruješ! Hruška. Broom closet, co to je broom, to nevím co je broom, to nevím. Hele. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Takže vyšel nahoru do nějakých kanceláří. To není můj domov. Kam jsem to zase vyšel? Záchod. Aha, tak to není záchod. To jsou zamčená dveře, ale tady to vypadá jako kdyby to bylo něco tajného. Ani z těch oken se nemůžu podívat, to vypadá jako silent nebo silent. Teď nevím jak to, já tak nevím jak se to říká správně, ale Silent Hill nebo Silent Hill, taková ta hra, víte co myslím. To fakt tady nejde nic otevřít, to jsou úplně blbý koule, tak to jenom otočí. Tak dobře. Cože? To se neřeklo, že já se můžu krčit? A ičkem ještě otevřu inventář, ne? To by bylo fakt dost dobrý. Begin the game again. Já se jenom kouknu, jestli tady nejsou titulky, aby... Když tak... Ty hele, ono to tady fakt je? No tak já zapnu titulky, abyste třeba tomu líp rozuměli a já se líp orientoval. Tak tady děkuju, že jste mi to připomněli, já jsem to tady samozřejmě předtím nenašel a... Stepping inside his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this, until he saw the door with a voice receiver next to it. Surely behind this door lay all the answers to his questions. And beyond all probability, he knew the passcode. He had seen it on his boss's computer just last week. Nightshark 115. Was this the code to open the door? Would it still work? There was only one way to find out. Stanley had been trained never to speak up, but now he would draw from within himself the courage to face the unknown. He drew a sharp breath and then spoke the code. Spoke the code. Tak bychom měli zmáčknout tady to nějak, nebo... Počkej, jak to znělo? Speak clearly into the receiver. Tak to je bezva. Stanley spoke the code. Nightshark 115. He spoke it into the receiver, right there on the wall. No. Teď to dělám, ne? Nebo to mám napsat? I'm sorry, is there a problem? You didn't mishear me, did you? Please speak the code into the receiver. Otherwise we can't get on with the story. Počkej, ale co? Já ti dám kritiku, ty. Já se tady nebudu orientovat podle nějaký Okay, fine, you're not gonna do it, but you know what? It's pretty humiliating to bring you this far, only for you to suddenly decide you have better things to do. I asked you for this one single thing, for your respect. Jasně, respekt, já ti dám respekt, že jsi chtěl točit kousek dozadu. Hele, to je co je? If you didn't want to see what I had to show you, then why did you come here? You had a choice, you know. You could have gone through the door on the right. You could have done whatever the hell you wanted over there. Why did you come this way? Speak. Say something to me. Explain yourself, you coward. What?
is behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. To je jako jsem na nějakém checkpointu, nebo? Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. No ale, tak počkej, tak jsem musel udělat něco špatně v té místnosti, ne? Nebo co? Tak to nechápu, tam se muselo něco stát, ale já nevím, jak se to měl jako otevřít, tam na to nešlo jako nějak kliknout nebo tak něco, že jo? To bylo... Proč mi to zase zčernalo? Cože? Are you kidding me? To jsem měl jako počkat, nebo... What? Chápeš to? No tak... Oh my god. Tak ale už to hru normálně nějakých 20 minut a už mám normálně nervy někde tamhle za tímhle světlem. Tak dobře, tak půjdeme teda sem. A co jsem teda udělal špatně, mi teda řekni tam... Samozřejmě jako, že mě to zabilo, ale co jsem udělal špatně? Cože? Ale to jsem fakt jako nic neudělal. Tak ale to už se mi přestává líbit, jak se mi to takhle fakt startuje. To už se mi přestává líbit, to už se mi fakt jako přestává líbit. Takže ještě jednou tak normálně vezmu tady tu kitku, prohodím mi tady tu LED diodou a uteču světlem. Sice se objevím možná někde v Narny, nebo v Trony, nebo Darny, nebo Rokiny, nebo nevím, někde v Praze se objevím, ale to je jedno, prostě chci odsaď pryč a to už to tady nebaví. Tak jo, vlezeme, nic nedělám, mám ruce pryč od klávesnice, nic. Cože? Co? Ale když to už jsem zkoušel několikrát a stejně jsi mě zabil, takže já na tebe kašlu, já jdu doprava, kašlu na tebe. No! Why did you do that? Quickly, hurry back in the other direction, perhaps we're not too late. Ne, počkej, tady se mi něco nelíbí. Já jsem věděl, že jsem měl jít sem, ale... Tak co? Keep dry, ale... Teď nejde jako nic otevřít. Cože? Ani to nejde otevřít, tady nejde nic? No, já už jsem z toho úplně blázen. Tak počkej. Ne, půjdeme sem znova, mně se tady něco nezdá. Jako ať se mě zabije jako 1000krát, ale tady prostě je něco špatně. Tady je něco špatně, já vím, že tady mám něco udělat, ale co mám tady sakra udělat? Neplatí. Doufám, že tady je aspoň nějaký save game nebo tak něco, každopádně tohle je decentně divné. Tak počkej. Tam vevnitř to vypadá, jako kdyby to bylo trošku rozházané, jako kdyby tam řádila moje šéfová, nebo spíš moje učitelka. Dobře, tak já zkusím jít znova tam, ale jestli mě to znova jakoby zabije, tak já normálně se zabiju asi taky, protože už je to nebaví, jak to furt zabíjí. Sakra, tak to jsem neměl dělat. Yes, to jsem přesně chtěl. What did you think was so special about seeing the game undone? So much garbage. It's worthless now. A to je chyba, že jsi to tady nedoprogramoval. Hele, tam jsou dveře. To know that my story is now incorrect? How can I go back to that? I can't erase that knowledge. I'll have to live with it forever, reliving its impossibility forever. I couldn't live that way. Is it better to shut the game down entirely? To willingly destroy all of my work? I don't know. What's the answer? What do I do? Ta odpověď je, že jsi úplně blbej. Neměl jsi tady zavírat, kdybyste tady nezavřel, tak já bych... Ne, to neuděláš. Ježiš, to je Pakosaurus, co to dělá? Ne. Tak teď tam něco vyskočí, ne? Ne? Nevyskočilo. Co se děje? Hezky. Co to sakra? Počkej, pomoc! Počkej, jak mám jít pryč? Ježiš, to je úplně hovno, tady to. No, tady jsou dveře. It was the only thing in the world that was mine, and you've run it into the ground.
What, did you think that would be funny? Ano, je to funny, je to very funny. A teď jako ještě how important it was to be like Stanley. Teď se musí dostat nějak actually pryč. knows how to do what I tell him to. He understands that if I say to do something, there's a damn good reason for it. That thought hadn't even occurred to you, had it? That there's a world outside of you. You're a child. Já jsem fakt child. My story. Já, ježiši. Tak jo, tak chvilku tě budu ještě poslouchat. Protože vidíš, že se vykecane jako Kališová u nás ze třídy. Co to sakra? To jsem já? Co to je? To... To si děláš... To je jako konec, ej, to si děláš... To si děláš srandu. To si děláš srandu. Tak to byl tedy opravdu hodně dlouhý let's play, to jako... Oh my Jesus, to si děláš srandu. To je jako fakt konec hry. Ne, to nemůže být konec hry, ne, nebo to fakt bylo takhle krátký. Ježiši. Oh, tak to je hustý. Tak musím uznat, že tohle jsem jako fakt nečekal, každopádně... Fakt to vypadá jako, že je to konec, tak tady asi uznáme, že je to konec. Takže tedy děkuji moc za shlédnutí, ale ještě se tedy podíváme, co se tedy stane, nebo co se tady nestane. Každopádně tohle to mě teda fakt dostalo, to jsem nečekal, jakože Antichamber mě vyšel na nějaký 11 dílů, ale... Tady to dohraju hned. To je dobrý. Počkej, tady se musí dostat nějak. Teď se to zase seklo. Teď zase klasický loadingový screen a... Tady... Tak dobře no, tak... Tak tedy toto je konec asi tohoto let's playe. Jo, tak to je konec. Takže tedy já doufám, že se vám tento let's play náhodou Stanley Parable líbil. Jednodílný let's play, tak to je snad nejkratší let's play v historii. Každopádně díky moc, že jste to koupil, fakt jsem se královsky bavil. Tedy já doufám, že se vám tato hra líbila a vůbec, že se vám líbil tento let's play. Pokud ano, tak dejte like, pro více lidí klikněte na tlačítko odběr a já se vás rád budu těšit u další videa, takže tedy lidi, mějte se, uživejte si a u nějakého dalšího let's play. Čau čau.